Autogramy, které jsem nikdy nezískal. Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Jak víte, podle názvu, dneska to asi nebude tak úplně ukázka velkého množství autogramů. Protože jsou autogramy, které se mi nikdy nevrátily, nebo jsem možná jenom neměl štěstí. Nicméně tohle video bude ne taková jako prezentace, ale spíš takový jako doporučení, na koho, na jakýho herce, či herečku, či osobnost si dát pozor, jehož autogram by se vám třeba nemusel vrátit, a nebo to může být taky jako inspirace, protože, pro mě, protože pokud náhodou ten autogram vy máte, tak mi to určitě napište do komentáře a já podle toho si vyhledám tu adresu a pošlu ho normálně znova a budu to štěstí mít. Třeba. A jestli ne, takže kdo je nebezpečný? Jdeme na to. To, že se mi nikdy nevrátili ty, co už jako zemřeli, tak to už je celkem pochopitelný, to vůbec nebudu zmiňovat. Další věc, kterou nebudu zmiňovat, jsou ty, kterých jsem nikdy neposílal. Takže třeba hodně se mě ptáte na Sylvestra Stallona. Neposílal jsem ho, takže nevím, jestli se vůbec vrací, jestli je tam nějaká šance. To samý řekněme hodně herců z Pána prstenů, jo. To jsem ani neskoušel. A co jsem určitě neskoušel, tak bylo hodně herců z Marvelu. Chris Hemsworth, Thor, že jo, tak to je poměrně, řekl bych, moje most wanted, ale není úplně jednoduchý ho získat. Možná to zkuste, teď se aktuálně točí Thor 4 a je tam i režisér Taika Waititi. Ten je první v mém seznamu, který se mi nikdy nepodařil získat. Psal jsem mu jednou na natáčení Thora 3, tedy Ragnaroka, a psal jsem mu taky na filmový festival v Karlových Varech, kde byl a bohužel tuhle pěknou fotku mi nepodepsal. Přitom z toho ročníku se mi vrátil Robert Pattinson a vrátil se mi Terry Gillian. Kurva, kde jsou? Přičemž ty vám samozřejmě ukázat můžu. Robert Pattinson, Terry Gillian. Druhá herečka, kterou jsem nikdy nezískal, a strašně mě to štve, protože k ní se váže i taková jako historka, ne moje, Helena Bonham Carter. Bellatrix Lestrangeová, srdcová královna z Alenky v říši divů. Jak se jmenuje ta sestra královny v koruně? To je prostě ona. Takže tuhle herečku jsem posílal, myslím si, tuším do Independent Talent Group, což je jedna z nejčastějších adres v Londýně, kam jako píšu. Nevrátila se, ale je taky fakt, že na fanmailu má těch feedbacků hodně málo a zdá se, že na ní musí mít člověk opravdu štěstí. To štěstí měl jeden můj kamarád. Byli totiž zrovna se školou, myslím, že to měli v 9. třídě, na tom výletě prostě takový ten jako hele, máme hodně peněz ve třídním fondu, pojedeme do Londýna! A co tam navštívíme? V Potrovský studia! Bodej by ne. Úplná náhoda tomu chtěla, že zrovna v ten den se tam konala, tedy až jako po jejich návštěvě, oni vlastně měli tu návštěvu do 3 hodin, nebo možná do 2:30 jenom, aby si jako ještě koupili suvenýry a tak dále a tak dále. A od 3 hodin tam měla začínat beseda, řekněme, s Helenou Bonham Carter. Zrovna když můj kamarád a jeho spolužáci vycházeli z obchodu se suvenýry, tak si všimli, že tam v obležení několika bodyguardů přichází, ačkoliv úplně nestihli doběhnout k ní, aby opravdu jí oslovili. Tak v tu chvíli, kdy už jako byli u ní, tak se semkli bodyguardi, Helena nebyla ani vidět, ale přesto byla natolik ochotná, že nějakým způsobem přes ty bodyguardy podala 3 podepsané fotky. Úplně jako, nevím, jestli je na tom místě podepsala, nebo jestli je měla předpodepsaný, nevím. Ale každopádně je to kurva klika. Třetí most wanted. A začínám být naštvaný. Tohodle herce jsem posílal dohromady 3. Je absolutně neuvěřitelný, že všem, nejenom na fanmailu, ale taky tady v Česku ve skupinách autogramů, se vrací. Mně ne. Jednou jsem ho poslal do divadla, jednou jsem ho poslal právě do Independent, a po třetí jsem ho poslal taky do Independent, ale
na Nikči jméno. Protože jsem si řekl, možná mě to nechce podepsat, pošlu to jako holka. Sir Ian McKellen, Gandalf, Magneto, legendární herec. Já ho bohužel nemám. Čtvrtá herečka, no možná bych měl říct čtvrtá a pátá. Elle Fanning a Dakota Fanning. Dakotu jsem posílal snad jako úplně první z těch autogramů tenkrát, když jsem jako začínal sbírat, nevrátila se, ale já to přisuzuju tomu, že jsem jí posílal v blbej čas, já jsem to myslím odeslal před Vánocema, takže je dost možný, že se ten dopis ztratil. A Elle Fanningovi jsem začal psát, nebo jsem napsal, až po tom, co vyšla druhá zloba. Takže to už byla Elle nebo je na takový jako hodně vysoký úrovni a tudíž asi zřejmě už nepodepisuje tolik, co podepisovávala dřív. Velkou smůlu mám taky na tuhle herečku a strašně mě to štve. Tenkrát jsem viděl její autogram na S-Bazaru za 80 korun a řekl jsem si, nebudu to kupovat, teď já jí to pošlu a budu jí mít taky a na svých fotkách. Ty vole, že jsem to nekoupil. Imelda Staunton, Umbridgeová, Dolores Jane Umbridgeová. Už jsem jí posílal dvakrát. Nemám hodinky, ale už je to dlouho, co se nevrací. Jako RTS, takzvaný Return to Sender, je Jonathan Pryce. Toho nemám, je to guvernér Swan z Pirátů z Karibiku. Psal jsem mu tenkrát, tuším, do divadla. Mimochodem, tohle divadlo byla pro mě jakoby sázka na jistotu, protože odtamtud se mi vrátil už David Suchet, což je Hercule Poirot. Tam to nevyšlo vůbec. A po druhý jsem mu psal do Ameriky a to bylo asi do agentury a odtamtaď právě přišlo RTS. Robert Downey Jr. Nevrátil se. Posílal jsem na adresu Team Downey, ta je samozřejmě na fanmailu, a jako tušil jsem, že když se vrátí, tak by to mohl být s největší pravděpodobností takzvaný autopen, což znamená, že je to podpis napsaný počítačem. Ale pořád je to podpis, který on jednou vytvořil a prostě potom to ten počítač podle jeho vzoru jako podepisuje. Je to divný, ale je to tak. Dělá to Johnny Depp, dělá to Ben Stiller, Tim Allen často. Hele, dělá to dost lidí, těchto těch herců, vytížených. Nicméně prostě chtěl jsem ho. Říkám, ty vole, furt je to Iron Man. Já ho musím mít, když chvíli zůstanu u Marvelu. Každopádně Doctor Strange, Benedict Cumberbatch. Ten se mi nevrátil ani jednou, ale protože je to můj vážně oblíbený herec, že říkám, hele, zabrousím na eBay. Kurva, v tomhle albu něco hledat. Tam se to povedlo a i s certifikátem authenticity mi přišel Benedict Cumberbatch. Tahle fotka byla podepsaná na premiéře Endgameu, takže dá se říct, nebo tuším, že je pravá, věřím tomu, nic jinýho člověku ani nezbývá. Každopádně Benedict Cumberbatch se dostal do mý sbírky. A když už jsem na tom eBay byl, tak jsem si pořídil i zbytek Marvelský flotily. Tady kompletní strážci galaxie, snad je tam uvidíte, právě i s Thorem, neboli Chrisem Hemsworthem. Chadwick Boseman, to už je dneska velmi vzácný autogram a samozřejmě je to Black Panther. Mark Ruffalo, který je podepsaný tady takhle na vandě, tak toho jsem teď nedávno odesílal, takže možná by se mi třeba ještě někdy vrátit mohl, protože Mark Ruffalo je jeden z mála z Marvelu, který občas odepíše. Ale chce to kliku, chce to mít v obrovskou kliku. Možná ale, protože víceméně na mém kanále teď jede Harry Potter, tak se k němu vrátíme. Kdo se mi třeba ještě nevrátil a posílal jsem jí tuším taky dvakrát a jednou jsem se na ní těšil, protože bylo tak jako naznačený, že by měla dorazit do Karlových Varů na filmový festival Emma Thompson! Sibylla Trelawneyová. Ne a ani ta mi nepřišla. Dokonce se mi nepodařilo ani ulovit Toma Feltna. Tom Felton, Draco Malfoy, byl v Praze, natáčel tady, myslím, Shakespeareova Otela, ačkoliv se jen tak po Václaváku producíroval s kytarou, čímž na sebe poměrně upozorňoval, nebo se jen tak procházel po Paládiu. Ne, ne a ne. Třikrát jsem to zkoušel a ani jednou se mi to nepodařilo. Nicméně, Tom Felton je Tom Felton a stojí za to si jeho autogram pořídit na eBay. A neměl jsem štěstí ani teď, tady, byť jsem jí měl za barákem.
Kutný hoře natáčela herečka Gillian Anderson. Ještě teď je v Praze, není úplně utajovaný, v jakém hotelu bydlí. Gillian Anderson znáte jako agentku Scullyovou ze seriálu Akta X. V Praze bydlel a ještě bydlet bude Orlando Bloom. Natáčí tady seriál Carnival Row, který už měl dvě řady a plánujou se sem na podzim vrátit natáčet řadu třetí. Se spolužákem jsme si prostě řekli, hele, dneska se nevrátíme na Inter do 11. Dneska budeme prostě celou noc stát před barákem, kde bydlí Orlando Bloom. Protože jsme zjistili, že tady má i pejska, že jo? Přece ho musí jít vyvenčit. A zjistili jsme, že s ním chodí sám, že neposílá jako asistentku nebo někoho. My jsme tam celou noc stáli a pak se k ránu objevila fotka Orlanda Bluma na Instagramu. Dneska jsem hotovej po nočním natáčení. Jedu si tak tramvají přes újezd a sotva výjíždíme nebo projíždíme kolem toho baráku, tak vidím, jak Orlando Bloom během 2 vteřin vylejzá z baráku, nasedá do minivanu a odjíždí. Kaisner nestačil ani zatáhnout za ruční brzdu v tramvaji, takže ho nemám. Poslední osobnost, kterou jsem do dnešního videa vybral, ačkoliv by se to dalo rozšířit na celý DC vesmír, kterýmu se u mě na kanále moc nevěnujeme, jednou to můžeme změnit. Ale záleží to na vás. Herečka, kterou jsem posílal, se jmenuje Gal Gadot. No, je to samozřejmě Wonder Woman a její podpis je taky pěkný, ale já ho ve sbírce nemám. Každopádně já vám teď už děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Děkuju, že se vám líbilo. Jo, jestli jo, tak dejte like, dejte nějaký pěkný komentář a hlavně mi do těch komentářů prosím vás napište, koho jste zkoušeli a taky se vám třeba nevrátil, ať vím, že to nemusím zkoušet já. A nebo, protože přece jenom já jsem vám taky dal jako tipy, a nebo mi tam napište z těch, co jsem já vyjmenoval, že vy je máte. Já budu tiše závidět a budu se připravovat na další video, který vám zveřejním, pokud teď kliknete na odběr. Mějte se pěkně, čaues.